Vítám vás u mého nového videa. Dneska tady bude můj kamarád jumpovat na kole. Přesně tak. Tam skočíme. Velice parádní. Takže na to můžeme rovnou jít. Okay, tak jde rovnou skákat. Možná se dole rozbiju. Možná se rozbije prý. Ale je to krásný. Jumpnu. Aha. Trošku se rozbil. To asi nevím, jestli to bylo plánované nebo ne. Pěkně rozbitej. Něco dalšího? Jo, ukážu tady další věc. Tady ta díra. Tady je Když kopeme, tak ta díra, tak ten míč jde po... Už pohlo? Jo. Tu prostě zajde po to. Tak to. Ty vole, to je ono. Jo, a pak tady máme lavičky. Na těch vám ukážu takový trik Aha, speciální. jsou lavičky. Na těch vám můžu taky speciální trik. Který jsem se naučil doma. Doma se to naučil. Takže ho rovnou můžeme jít na to. To. Tak. Ještě jedeš. Jo, jedeš. Ano, Najedeš na tu lavičku. ano. Prdele. To jste neviděli. Ano, Ještě najedeš. ano. Jo. No. Jo, a pak nevím. No, tak to sjedeš, ne? A takhle asi si jdete dolů. Au. Ak. A pak si jdete i tohle dolů. Tak. Umím, to jsem profesionál. Vy nemusíte mít obavy. No, prej, že je profesionál. Pak jdete takhle jdete. Do plotu. Dobrý, drž. Jako kolo. To by se zaseklo kolo. Dobrý. Já jsem tady o ty gripy. Jo. Takový. Aha. Pojedeme dál. Mhm. Teď to tady rozhulíme. Hulíme. A to pojedeme pod tím. To tady můžete ještě vidět zbytky vápna. Ano, ano. Jo. A tímhle úžasným driftem můžeme ukončit tohle video. OK, tak to jo. Takže dávejte lajky a odběry, samozřejmě. Pište komentáře, sdílejte toto video. A pozdravujte mámu a mějte se. Čau! A dejte mi follow na TikToku.